Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Tak jak vidíte, já tady dneska nejsem sama, máme tady vzácnou návštěvu z Ameriky, Amy a Kamila. Já jsem strašně ráda, že tady jsou, protože Kamila s Amy sleduju. A sleduju už poměrně dlouho, jestli je neznáte, což pochybuju, tak mrkněte na kanál Comfit. No a my jsme si připravili takovou spolupráci, mám tady takovouhle krabici, kde je spousta kosmetických produktů, které jsou ale trošku zvláštní. A já je dneska otestuju, jestli vědí, na co se to používá. Tak jdem na to, těšíte se? Jo. Jo. Já nevím ani na co se používá rtěnka, takže... Jo, tak já začnu zlehka, jo. Co je tohle? Já vím. Did I break it? Ne, no. Já vím, to si takhle připneš na zrcadlo a děláš make-up. I feel like it's for eyebrows. No? Like to get like... No? No? Oh! It's a selfie light. Yeah. Takže dáš na telefon. Aha. Takže se připneš na telefon a uděláš si selfie. Přesně tak. To je světlo na selfiečka. Tohle bude Amy vědět. This one is very easy. I'll guess first. You guess first. Tak gumička do vlasu, ne? No. Tak to bylo lepší. I knew what it is. You knew? Yeah. What is this? Já vím, co to je. Tak to si představila. Eyelash curler. Yeah. Těžší kalibr. Ne, to je prostě náhoda. Já jsem zrovna Amy pozorovat, říkám, proč to děláš tohle? Já to bylo like, why are you doing this? Tak aby jsi mal... Já vím, na co to není. Není to sexuální pomůcka. To jsem si říkal. Já když jsem tohle viděl poprvé, jak se to nabíjí v koupelně, jak jsem si říkal, jo, tak to je super, to bude dobrý večer. You can turn it on if you want. Are you sure? To je nějakou masáž obliče. No, blízko. It's for makeup. It's for makeup. I don't know, to like massage your skin. It is. And it's for eye cream. Takže skoro jsme to uhodli. Skoro to uhodli, jako, ale to bylo fakt. Ale ono je to, já myslím, že by to šlo použít, jako. Když jsme tady v těch jako trošku sexuálních pomockách, jo? Co je tohle? What are you showing us? It's from sex shop. No, tak jako je to houbička na make-up, ne? Nějaká. Je to, ale jako na co přesně? I'm guessing it's for highlighter. To like blend and like beauty blender. Co je highlighter v češtině? Rozesmívač. I don't know. Když ti teče do nosu, jak se tak dáš, a jinak to můžeš používat jako na make-up, já nevím. Tady to ten vršek, že jo? To je podobně jako? Jeho? Rtěnka? Takže já myslím, že to je na rtěnku, ne? Jsi říkala, že to je. Že jako je to takové seřízný, že na ty, no. This is for lips? Yeah. And it's terrible. It's really terrible. Yeah. And this side, it's for blush. But it's terrible too. To není jako sexuální pomůcka, protože to je jako docela... To by nešlo. Okay, you guess. Cause I think I know. Yeah, yeah. Sure, I know. Tak tohle to nevím. Jestli to se takhle zapne, jo? Aha, to můžeš takhle zapnout, no. Tak se dáš na prst. Počkej, tak to vím, to by na vlasy. No, je to na vlasy. Na culík? No, když se třeba, když máš takhle culík, tak to můžeš zamotat na to a uděláš si z toho... Tak, když to máš takhle, tak je to fakt těžký poznat, ale když to jako zatočíš, tak už... Yeah, it's for hair tie, right? Yeah, it's for like a bun. Oh, for bun? Yeah. The soft bun. Na co je tohle? I know what it is. Ty to víš? Fakt? Yeah. Protože o tom se hodně videí, ne? Aha. Takový ale člověka baví se na to dívat. Je to strašně. Have you seen those videos? Yeah, like all close up. Yeah, je to na odstraňování těch černých teček, že? Jo, je to. My jsou strašně dobrý jako. Tak to říkají, anglicky tomu říkají blackhead, takže černá hlava. Ale to nechutí. Ty videa jsou blackhead. Jsem si jistý, že vy všichni jste to taky viděli, protože jak si jdeš na jedno video a vidíš tam taky velký blackhead, pak jenom si jdeš na další. Přesně. A
to je právě vtipný, protože... It's so satisfying. Yeah, it is. Jak si YouTube pamatuje, na co se koukáš, víc? Tak Peťa tam má kosmetika a pak najednou takový nějaký, jako... Říkám, ty brdě, vážně? Největší Peťa na světě. A mám to říkat já, co mě to nabízí, když se koukám. Tak to už... I have a guess. I don't know if it's right. Tak já žádný nápad nemám. You don't know? What do you guess? I would assume for like bath salts. For a bath. Uh-huh, a scooper for bath salts. There's no interesting idea. Jak máš pudr, tak ti už to doplňuješ, ne? Mhm. Tak je to lžička na cukr normálně. Deluxe. It's more sugar only. Is this sugar food? Yeah, it's nothing to add. Oh, okay. Tak na co je tohle? I think I have a guess. Já myslím, že... Můžete zapnout? Můžeš. Určitě. Nic nedělá. Já dělá, ale není to vidět. Jako nevybuje to. Není to vidět, ono to zahřívá. No to jakoby hřeje. No to nahřeje tady tu hlavici, když to zapneš. Si strčíš do nosu a zahřeješ si hlavu. Co pojpáš s tím nosem? Did you guess it right? No. Okay. Počkej, nahřeješ si žasy. Jo. Fakt? Jo. You know it's for eyelashes? Yeah. Okay, I thought it was gonna be like an eyebrow trip, like kulma, brush or something. Yeah. Kulma na žasy. You don't know, girls. Já jsem sám překvapený, kolik věcí jsem kupoval. I think I know. Amy knows that. Don't you have it though? You don't. No. Na obličej? Aha. To si jakoby, že chceš poškrábat? No, ale je to úplně jako, že se chceš poškrábat. Tohle přesně nevím ani já, co to je teda. Nevíš to? Mm-mm. Tak můžeš taky hádat. Ne. Jako na odstraní toho make-upu? Když máš jako velký vrstvy, když, takže jako to se držíš. Jako škrabka. Škrabka na make-upu. Už make-up, baby. Není? Ne, to není. Is it a brush cleaner? It could be. To nevíte? Takže počkej. Ne. That's the only thing I thought it was. Počkej, jo, urovnáš si tady, obočí. Není to. Je to na vyčištění pleti. If you have cleansing gel, so you can wash your face with it and clean with it. Taká čistící jakoby houbička silikonová na vyčištění pleti. Stáš ten gel, takhle si jako jezdíš po obličeji, čistíš. Skvěle, mě zajímá, napište do komentáře, kolik z vás jakoby víte, kolik tady těch věcí, co jsou. Co je tohle? Oh wait! Oh, I know this. You know? Yes. I think. I think I know too. I think I know. Ty to víš? No. Já jsem nejde. Já vím. What is it? You know? Já jsem nejde to na odstraňování chloupku? Jako z obličeje nebo to? No, je to, no. Je to. A bolí to jako prase, víte si. To remove facial hair? Yes. Yeah. Jak se to dělá? It hurts like crazy. Oh. Co je tohle? Okay, I know. Because Amy already said Yeah. Je to na čištění těch krdáčků? I have this exact one, but in blue. To se dělám z té jedné strany. Jo, záš na prst. Dáš si jako prst a pak si můžeš čistit krdáčku. To by taky mohlo být jako něco jiného. Tak no, co je tohle? Já vím. Ty víš? Jo. Okay, I know this one. You know this one? Yes. Are you laughing? You can use it. Dá se na to. You can try. Ne. Já myslím, že tam je nakreslen. Na co se dá. You think he should try it? Yeah, you should try it. Jo, počkej. Or should I try it? Až si retinku a pak ne. Jazyk? Ne, co? Jazyk. Do toho si dáš. Should I show him how to use it? You stick your lips in there? Oh, and it makes them bigger? Yeah. Oh my god. It's too small. Yeah, it is. Can you like suck in? Yeah. You can get a shot glass though. You suck your hair and you have bigger lips. Actually, don't do that. Don't do the shot glass one. They've broken before. Yeah. Oh, really? Yeah. No. If you're sucking hard enough, the glass can shatter and cut your face. Yeah. This one is easy. It's easy. To je na čištění bot. I like these ones. Yeah, clean your shoes with it. It looks like something you brush a horse with. Yeah. Jako na obliče? Aha. A co se s tím jako dělá? Pudr? Na pudr? No, může to být i na pudr. Může to být i na pudr, ale tenhle jako speciálně je na něco jiného.
Fakt? No. Tak, tak je na make-up? Na make-up, no. Tak to bylo okej? Okay? Půjde není make-up? Se těším na to druhý video. What is this? Oh, I think I know this one. Já jsem, toho jsem někde viděl. Tyka, a je to taky na obličej? No, to by možná bolelo. Jako není to paro. No tady tohle se to ostrý, jako tam prostřed. Okay, it's to remove like dead skin around your... Yeah, it's dead skin. You like skin. You should use one. You kind of like cut it off. Oh. Yeah, you like cut around. Já jsem zase přemýšlel o nose. I know. You know? Yes, I know. It's too easy for Amy. I wouldn't do it for you. Is this an obličej? Mhm. Já zase přemýšlím na nos. Všechno na nos. Ty počkej, nedržíš si tím nějakou houbičku? A pak si děláš make-up? Uh-oh. I think you hold some sponge and then... What? Co jim nos si mačkáš? Oh my god. No já ti napojím, že to je na oči jako. Tam na oči? Něco s očima. Takže zase řasy něco? Jo, nandávaj se tím řasy. Jo, nandávaj si tím řasy, to dává smysl. Last one. Oh, tak to nevím, teda. To jsem ještě neviděl používat. Oh, well, you shaved something, něco s tím oholíš. Aha. Zase myslíš na nos? Trošku, no, je to trošku moc velký na to. Já si myslím, že to si musím strčit dneska. Oh, I think I know. At first I thought it was a nose trimmer too. Yeah. But I'm like, that's too big. Jsem si taky říkal. Oholíš si obočí? Jo. Fakt? Aha. Jo. Jako zkrátíš jenom. Jo, je to na zkrácování obočí. To tajně to používá doma. Yeah. Okay. Yeah. So to trim long ones. Amy byla hodně úspěšná, tak to je jasný. Ale jako Kamil byl taky dost úspěšně, to překvapilo. Já jsem si myslela, že to bude těžší, že jo? Já jsem si taky myslela, že to bude těžší. Já jsem některý věci jak nevěděl. A to spolu, jako tohle tvoříme už x let. Tak já bych chtěla hrozně moc poděkovat Amy a Kamilovi, že tady byli. A na co hlavně? Podívejte se na Kamilův kanál, tady někde bude, jmenuje se Kamfit, protože tam bude další společný video, který jdeme teď točit. Já jsem na to hodně zvědavá, těším se, protože to vypadá, že mě Kamil bude líčit. Tak se na to těším. Takže já si myslím, že to fakt bude stát za to. Tak se mějte hezky, my děkujeme za shlédnutí a budeme se na vás těšit někdy příště. Ahoj! Čau, ahoj! Ahoj!